Nevím, jestli mě slyšíte. Na mikrofon. Takhle, podívejte se. Já jsem materiál těžce nemohl plně prostudovat, tak bych žádal, aby, dejme tomu, promluvili tak 4-5 těch, co jsou přihlášeni zastupitelů, kteří ten materiál přečetli. O toto se zajímám, hluboce s tím nesouhlasím, jako téměř všichni okolí, co tam bydli, neznám člověka, kterému by se to líbilo, jsem šokovaný, jak jednají zastupitelé, kteří by měli hájit své voliče, jejich názory, svůj volební program, ale takhle mně to připadá, že jsou zastupitelé ne voličů, ale developerů. A v podstatě bych řekl ještě to, tady se prodává, má prodávat majetek té firmě s akcími na doručitele, což je jistým způsobem korupční jednání. A se snaží zrušit, poslanci v parlamentě toto zrušit, zvláště postupují ty sociální demokraty. To posud se to nezdařilo a myslím si, že by sociální demokraté i zastupitelé měli tohle brát v úvahu a nehlasovat pro prodej, korupční prodej tohoto pozemku firmě, která má akcie na doručitele, čili nikdo neví, komu patří teď, komu bude patřit za měsíc, jestli jsou zastupitelé prostě, jestli náhodou nejsou zastupitelé vlastníky akcí nebo jejich přátelní, nebo se jedná o v podstatě praní špinavých peněz. Zastupitelé za stranu sociálně demokratickou, aby tohle vzali na vědomí. Zastupitelé za ODS, ke kterým jsem ztratil vůbec jakoukoliv důvěru, o nic nežádám, než aby mluvili pravdu a odpovídali za dotazy. A k tomu vám ještě něco povím. Dodržujte volební program. Ve volebním programu máte v podstatě všechny strany. Více zeleně, méně developerů, budeme hájit dnešní město před zaušťováním. A co se tady děje? Na Opatově a na Litochle, když se regeneruje park vystavený 100-metrového mrakodrapu a 6 podlažních podzemních garáží. Je to rozumné, je to regenerace parku, to si děláte ze svých voličů legraci. Dodržujte volební program, anebo odstupte. Dobře, dobře. Mnohokrát prokázali na různých shromážděních a i písemných vyhotoveních k různým materiálům, které jste podávali k projektu Litochle. V podstatě, když jsem byl na těch shromážděních, za předsednickým stolem seděli zastupitelé za ODS a vedení seděli developeri. V podstatě přesvědčovali lidi voliče, že je to pro ně výhodné. Tyto lidé ostře protestovali proti tomu, jejich hlas nebyl slyšen. Čili koho vlastně zastupujete? Voliče, kteří vás zvolili, nebo developery? Je občansko-demokratická strana, občansko-developerská strana? Názor svých voličů v úvahu. A tady pan starosta povídá takovéhle řeči. Mě to uráží. Pane Musile, demokratickou stranu, jestli budu hlasovat pro, aby mě vysvětlili, jak se to shoduje s jejich volebním programem a jestli, jak se to shoduje s tím, že hájí názory svých voličů a s tím, jak se to shoduje s tím protikorupčním programem, když vydávají pozemek firmě s akciemi nedoručitele. Na ODS dotaz nemám. Přál bych si, aby mě to odpověděli na sociální demokracii. Děkuji vám.
v rámci diskuse určitě kolegové z ČSSD se přihlásí. Já chci odpovědět hned, vy jste říkali. Ano, je to diskuse, ať odpovědět. Ne, říkali jste, že bude hned. Už někdo se na to ptal, nebylo mě odpovězeno. Pane kolego Kárka.